Strana 64 cvičení 2. Přečteme si zadání. Na obrázku je znázorněno, jaké bylo počasí v červenci. Tak, toto je kruh, který je rozdělen na tři části: dešť, jasno, zamračeno. Takže v červenci pršelo, svítilo sluči, slunce a nebo bylo polojasno zamračeno, ani dešť, ani jasno. Jakých dní bylo nejvíce? No, Největší část tohoto kruhu zabírá políčko nadepsané déšť. Takže asi deštivých. No ale co to je za červenec? Nevím. No ale nejvíce bylo deštivých dní. Tady v tomto obrázku je to jasně vidět. Jakých dní bylo nejméně? Tady ta šedá část je nejmenší. Zamračeno. Nejméně bylo zamračených dní. Mhm. No a jakých dní nebylo ani... Nejvíce ani nejméně, nejvíce nejméně, no něco mezi tím, jasno, ale takhle málo jasných slunečných dní. Ano, jasných dní bylo, nebylo ani nejvíce ani nejmě, nejméně. No ale to bychom si přáli, aby ty července, prázdninové měsíce, byly daleko, daleko jasnější.